nemůžu tady dělat. Nemusíš úplně přijít. Hej! Tady si možno nesmůže, já na sedačku. Jej, zase. Jaj, bože, tak to děti. Děti? No teď asi ty nemocnici. Nebo ta prasečík si... Ne. Já, tak. Ne, ptáči to. Kocka, křívka byla. Jaj, tak co? No, kukovi narostly kůle velký a chuj malinký, ne? O, se tak jedna půlka větší než ta druhá, hej. Jaj, tak co ty si vykoukáš věci? Tak asi doktorové řekli mě. Kolik je tvojho hlavě, má co? Kolik je tvojho? 12 teď půjde do školy. Jaj, tak co si dělá na 6 letech? To neváží za všichni. Bude tebe 12, vyjde ve 20, tak co? Co mi 20, moje? 25. A co děti tvoje? Tak co tam jde, tam mrzá, tam jde, co? Ani pomoci nejdou. A že už si mě nezajímaj. A kolik máš peněz furt takhle? Tak já nevím, tam jde skříně. Kolik? Až tam. 10 korun tam mám je. Půjčíš mi 2 koruny? Jo, pojď. Jo, díky za tu kafe. Jo, dala si tam cukr? Jo. Na, 2 koruny. Tady máš nějakou pomůčku. Jaj, bože, tak co taková žena? Ta žena? Ta zase jede. Jo, tak co? Ta byla v práci a viděl děti, ne? Byla v práci a v práci ukradla šroubovat. Jaj, to co? Tak si nebyl koupit? Tak kde je mu peníze? To je 10. No, jenom na ta cestku čeká, ne? To největšího, jako vidím, ale možná jo, no, tak když má nádor. Nevím, ještě čekáme, ne? Tak si koupit nějaký koloso. Na co koloso? Jídlo! Co budete žrát? A jídlo ne, to je jasné. Dostaneme tak. Ty vidíš patostem, more. No tak já to potřebuji. No, koupit normálně nějaký podaje, podívat se nějak za ty. Aspoň tak za 150 korun, jestli dají, tak já ti najdu. Já to kde jsi viděl? Máš internet? Máš! A co něco, vyzvítat něco? To aspoň milion! Můžu se dělat, co se ptá. Můžu jít tobě bydlet. Děti jsou v nemocnici, pak můžou. Tak jo, tak půjdou do děcáku, řekl, ať jdou do děcáku. Já můžu tady děti, taky budem chodit na diskotéky. Bude lépe na diskotéku, ne? Teď to mi nechce, přišel jsem. Jak chvíli, já bych na píči. Daj čaje, já tu vodu se nechtěl tak to vlastně pasat. Jo, to si děláš, že jsi srandu? Kaka, jak to bude měl? Kápo! Bába čaje, čo to je? Tak se zrnej. Já. More, i jak noholka ti furt prsa. Jo, furt ti zink. A co vydělala? Tak já s ní nebydlím, já sama ne. Jo. A máma, co ti máma? Tak choda tady celá. A táta? On tady v týmu tak bude chtěl. Můj táta zase sám. Máma si řekla. Tak to je máma, kurva. No ne, asi ty vole. Ona si to děti.